Vítejte v nové epizodě Nahrávek ovčí babičky, vašeho 14-týdenního podcastu, kde souhlasíme s oficiálním názorem Ministerstva kouzel, že nemůžeme věřit vyšinutému chlapci Harry Potterovi a již bezduchému Bartimu Skrkovi juniorovi, že Voldemort se opravdu vrátil. Jsme tady, abychom probrali kapitoly 34, 35 a 36 Harryho Pottera a ohnivého poháru, což je knížka kvalitnější než ten úvod, co jsem si vymyslel. Point of view, Teresko, vrátil se Voldemort, co uděláš, když se tohle dozvíš? Já nevím. A jsem kouzelník nebo ne? Ano. A jsem příznivce Voldemorta nebo ne? To už si můžeš vybrat. Tak jo, tak nejsem. Jsem Harry Potter? Pokud nejsem, tak to nemá jinak moc smysl, to bych akorát umřela, takže asi se schovám. Dobrý plán vždycky. Dále je tady Voloďa? Ano. Čau, Voloďo, co bys dělal ty, kdyby se dozvěděl, že Voldemort je zpátky? Tak jsem taky kouzelník. Ano, seš cokoliv si budeš přát. Jsem z čistokrevné? Nebo smíšený? To si řekni. No mě to je jedno, to mi řekni ty. Dobře, seš čistokrevný. Super, tak bych investoval do společností kouzelnických, který se zabývají ochrannými kouzly. Takže jako Fred a George, nice. Jo. Dobře, máme tu jednu taktiku schování se, druhou taktiku vytěžení jako z té situace. A co řekne Maruška? Ahoj, Maruško. Ahoj. Ty teď připadám, že je na mě hrozný tlak, že to mám tak jako nějak uzavřít. Proč nějakou třetí možnost, která to ještě nebyla řečena. Ale já bych asi upadla do deprese a strašně bych se bála, že moje rodina zemře. To bylo veselý vítání, že? Ano, doslova nevím, co na to říct. A chtěl jsem ti navrhnout scénář, že jsi čistokrevná kouzelnice se Zmiozoru a znáš se s Malfoyem. Wow. Změní to nějak tvou strategii? To asi budu se snažit zpytovat svědomí a dostat se na nějakou správnou cestu. No, ale víš co, neexistuje dobro a zlo, existuje pouze moc. A ti, kteří jsou příliš slabí, aby se jich chopili. Dobře, jdeme do akce. Pavle, co by si dělal ty? Dammit. To je zajímavé. Já bych asi šel do Bradavic učit, protože je to jediné bezpečné místo. Mm-hmm. Tak. Myslíš, že by tě tam přijali a udělal bys to stejný, kdyby už jsi měl rodinu a tam by musela zůstat jinde? No tak asi ne, no. To bych se ač si nechal zaměstnat Malfoy korpu nebo tak. Ještě. Výborně. Tak můžeme pokračovat. Začínáme kapitolu 34. Priori incantate. Tahle kapitola je taková jedna z kratších, bych řekla. Začíná docela z ostra Voldemort a začne Harryho mučit a snaží se ho asi úplně strafnit před těma ostatníma smrtijedama. Použije na něj Imperio dokonce, ale z nějakého důvodu Harry tomu odolává. V téhle kapitole je Harry velice, velice schopný mladý muž, bych řekla. Nepoužije pouze Expelliarmus. Tentokrát teda to bude Expelliarmus, který provede to spojení speciální mezi jeho hulkou a hulkou pána zla, který zase používá Avada Kedavra. Což by bylo fatální pro Harryho, protože jak víme, tak proti tady té kletbě se nedá nějak bránit normálně, pokud nejste Harry Potter a neumíte Expelliarmus. Z jejich hůlek vytryskne červená a zelená barva, spojí se ve prostřed a změní se v zářivě zlatou. Harryho hulka začne vibrovat a asi je dost náročný to kouzlo držet, to spojení udržet, ale píseň, kterou slyší možná jenom v hlavě, možná ji slyší ostatní, to nevíme úplně, tak ho drží při silách. Za nějakou dobu se z hůlek začne zjevovat takový různý divný věci. Nejdřív se tam zobjeví něco jako duch té ruky, kterou Voldemort vytvořil pro červíčka, což je zajímavý. A později se tam objeví duch Cedrica Diggoryho. To Harryho dost překvapí, ale pořád zvládá držet tu hulku. Potom se tam objeví nějaký starý muž, o kterým si můžeme myslet, že to byl ten z Harryho snu, který ho Voldemort zabil. Potom Berta Jorkinsová, to nevím, jestli Harry vlastně věděl, jak vypadá, možná, ano, jo? Viděl jí v Myslánce. Jo.
Potom se objeví jeho maminka, což Harry bystře očekával a myslel na ní hodně tu noc a potom se objeví i jeho taťka a poradí mu, jak zmizet z toho hřbitova. Cedric mu ještě řekne, že chce, aby odnesl jeho tělo zpátky, tak Harry, i když by mu to mohlo vzít nějaký drahocenný čas, tak předtím, než se přenese, nejdřív jde k Cedricovi a odnese i jeho tělo a někam se přemístí. Další kouzla, co tady Harry použil, je teda Accio, nebo Accio. Mně se líbí Accio, ale vím, že to je kontroverzní. Že je to Accio, ne? Já nevím. Obě možnosti jsou dobrý, není dobře to Accio, podle mě, co nadspali do českého dabingu. Tak, o tomu, tak budeme říkat Accio teda. Necháme to nám překladatelce. To já nevím, to já si tak jenom pamatuju zběžně, ale nevím, jestli je to správně. Já si myslím, že jsem si to hledala, že možnosti jsou Accio nebo Accio, ale ne to Accio. Accio je vtipný, ale tak jako používají to Harry Potterovi, takže my do toho nemáme tolik co mluvit, možná jako oni. Já myslím, že oni používají Accio, ne? Já si myslím, když jsme poprvé byli na tom filmu, tak jsme se smáli, že říkali Accio. A řešili jsme to. No tak dobrý, tak si to pustíme zase někdy a zkontrolujeme to. Ne, to musíš dělat takhle. Diváci, kdybyste věděli, jak to je ve filmu, prosím, napište nám. Můžeš pokračovat. Ano, děkujeme našim posluchačům a divákům toho filmu. Ty jsi si přibral ten pohár, ale toho teď ti napadlo. Předtím to z nějakého důvodu nešlo, když běželi k němu se Cedricem. No a ještě použije impedimenta na jednoho smrtijeda. No podle mě jako nečekal, že to bude takhle fungovat. Že mu to museli poradit až ty duchové. Protože takhle obyčejně to přenášedlo nefunguje, že jo? No počkej, on nevěděl předtím, že to je přenášedlo, ne? Ale když ho to tam přeneslo. Ne, já myslím předtím, když běží, jo, běží, dotknou se poháru no, v tom bludišti. No tak jako podle mě to byl selský rozum, že asi nemůžeš tu bludiště vyřešit tím, že si přivoláš ten pohár na začátku. No, mně právě přijde logický, že by to bylo fakt očarovaný, aby to nešlo, no. A teď najednou on si to přičaroval, že jo. No to už nebylo v tom bludišti. Jo, chápu, no to je pravda, to je zajímavé. OK, fair point. Nesedí mi to. Tak moje postřehy, jo. Teďka asi to nejdůležitější. Ta kapitola v původním vydání vypadala jinak. A já mám shodou okolností tu ve čtečce tu úplně nejstarší verzi. Wow. A Rowlingová tam udělala krásnou botu, že z té hůlky se napřed vynoří Harryho otec a pak jeho matka. Což jako na základě logiky situace nedává smysl. Wow, cože? Jo. Hustý. A ta situace je opravená tak, že doslova ten dialog zůstane úplně stejný, akorát to říká původně jeho matka a ne jeho otec. Což asi jako sedí víc, že jo, tematicky, protože Harry je daleko víc napojen na svoji matku, že mu to jako řekne, že mu tu situaci vyřeší, ale teď je to otec zase, no. Tak to jsem teda fakt nevěděla, že tam bylo naopak. No ta čtyřka má takovýhle erory, že jo, jak už jsme i říkali, to s tím Moodym, že ho plánovali zabít a ne jenom jako uspat. No taky předtím bylo takhle. Čili i oficiální editoři se trošku jako škobrtli. Co dál? Tam se mi jako líbí ten popis toho Impéria, že tam jako říká, že Harry jako by mu někdo vymyl mozek prostě a tak. Tak to je moje hypotéza, proč je díky tomu Harry odolnější, protože a jsme na něj hnusní, ale jako v tom mozku občas tolik toho nemá. No chudák Harry. Ten moment, kdy se prostě Harry rozhodne, hele, nebudu tady sedět skrčený za kamenem a čekat, až na mě Voldemort vykoukne, ale ne, já prostě vstanu a budu se bránit, i když už nemá smysl se bránit, to je prostě husí kůže, to je super. A pak jedna věc, co udělali ve filmech dobře, no to jak na ně hejtuju, tak ty kouzla jsou vždycky popsaný v knížce i tady, že je to vlastně jako paprsek rovný červeného zeleného světla a oni se střetnou a pak to drží jeden jakoby zlatý paprsek, ale kdyby to ve filmu udělali takhle, tak by to vypadalo úplně strašně divně, protože není jako možná skoro možný, aby ty hůlky na sebe jakoby mířily přesně, řekněme. A když se tam jakoby pak zmítají, že jo, s tím paprskem, tak by ta jedna zlatá čára mezi nimi vypadala divně, čili rozumím ty estetické volbě to změnit na takový, že jo, na takový ty bleskovej chaos. Co filmy udělali blbě, že to neudělali zlatý, což jako byly tak blízko dokonalosti. Oh, ty bláho, to si říkal o filmech? To je krása. Jsem říkal na to, jak na to hejtu, tak tady mám jednu jako dobrou věc. Pak mě tam vždycky jako trošku neseděl ten překlad, že nějaký pan Medek tam překládá, jak se potom paprsku hejbou kapky, ale v originále je to beat.
A pak by bylo jasně, že jsou spíš takový kolečka světla a ne kapky. Jsem si vždycky představil, jestli to kape světlo, ale teďka už to dává vět trošku větší smysl. Nevím, jestli k tomu má co říct Maruška. Jak bys přeložila být v tomto kontextu? To jsem trošku teda on the spot. No? Nevím, musela bych si to rozmyslet. Dobře, rychle, nebo tě Voldemort zabije. Musela bych si to rozmyslet a hledat a přemýšlet nad tím. Jasně. Dál, tady jsem se chytil toho, jak Harry říká vlastně, když on se začne soustředit a posílá ty kapky nebo kuličky toho světla zpátky na Voldemorta a říká tam, Harry vlastně nerozumí, co dělá. A já jsem říkal, to je dobrý point, co vlastně Harry dělá, jak to, že je schopný tady to poslat na Voldemorta. Na nejnabušenějšího kouzelníka, který se určitě umí soustředit než Harry, protože ovládá nitrospit. Ale na druhou stranu to Imperio na něj nefungovalo, že jo? Na Harryho, jakože je prostě lepší v tomhle než Voldemort, nám to říká. A těžko říct, kdyby Harry použil Imperio na Voldemorta, no ale... A nebo je to prostě jakoby na tom konto těch duší, že Harry má bod trošku víc než Voldemort? Možná. No a zároveň musí ovládat i sám sebe trochu. Protože Voldemort se neumí ovládat, protože je takovej hodně zabíjí všechno. No a nebo jako poslat si Imperium sám na sebe, že jo? Imperio? Jako na část sebe, na část svojí duše? A to je zajímavý. Jak by to fungovalo? Může to fungovat jako nějaká droga, prostě si přivodíš takovou extázi a víš, že tě jako nikdo nekontroluje, prostě si dáš Imperio na sebe a seš v pohodičce. Já bych si chtěla umět dát Imperio na sebe. Třeba když se mi nechce pracovat. Jo, přesně, udělej ten úkol. To mi řekla, Imperio, běž. Bohužel to nefunguje. Dobře, zase se obracím na naše diváky, jestli máte nějakou hypotézu na tohleto, tak prosím, protože to jako nad tím přemýšlím často. Wow. Když to čtu. Jo. Ne, jako si řeknu prostě, jedu do práce a říkám si, no jak to ten Harry udělal. Občas se tam dostane, že jo, v myšlenkách, ale tam se dostaneš jako... Let's come. Dobře, každopádně, tohle ten moment je takový úžasný deus ex machina. Jakoby, nejenže Harry má prostě spojení s Voldemortem, nejenže Voldemort takal spojení s násobou tím, že vzal Harryho krev, takže jsou vlastně jakoby double deal, nejenže pak má ještě jako oba core stejný hůlky, ale to ten efekt, který se stane při těch stejných kórech, je to, že to vyvolá ty duchy, který Harry jsou schopni jako dát plán, jak utíct. Takže to je jako řešení přesně na míru téhle situace. Ještě ho to mohlo rovnou teleportovat pryč možná. A ještě si prostě popovídá se svými rodičema, což jako to si povídá ve většině epizod, teda ve většině knížek, ale taky je to dobrý bonus. Zajímalo by mě, co by jako viděl Voldemort. Vlastně, když se na tím zamyslíme, tak Harry mu z hůlky vyletí nějaký ridikulus, že ho, co tam dělal. Překážecí kouzlo. Impediment. On nikoho nezabil, on by Voldemort byl strašně jako, co se to kurňa děje. Protože, že jo, tady jsou všechny ty efekty, co my jako poznáme, ale většina kouzel by asi nešla jako vizualizovat. No to je jedno, to je prostě jako divný zamyšlení, ale zajímavě to vyšlo. A ještě je to poponese o těch smrtijedů. To mě teda bavilo, když jsem četl tu knížku poprvé, že je to jako poponese o těch smrtijedů. Říkám si, aha, ty Harry zachráněné, a ono tam pak napíše, a smrtijedi je zase obklopili, tak si říkám, aha, to bylo teda useful. Protože ten efekt popones vlastně, no. Ale vím, že na to nenajdeme odpověď, ale předávám slovo třeba Voloďovi. Tak mně se na tom líbí, že tam je přítomná to překonání smrti hned v dvou rovinách. A to je za prvé, že na jedné straně se úplně ďábelským způsobem vrací Voldemort, ale na druhé straně je tam vlastně jako nějaká forma ujištění toho Harryho, že i když nepodlehneš tomu takovému strašnému něčemu, prostě strašný transformaci jako Voldemort, tak pořád máš naději prostě na posmrtnou nějakou existenci. Což teda dělají i ty duchové. To je pěkně řečeno. A to je strašně zajímavý a Rowlingová jim přijde, že to tomu jako trošku to nestuduje nebo se nad tím jako nezamyslela, když jako kouzelníci ví, že prostě posmrtný život je, jako jestli by se neměli chovat trošku jinak prostě. Víc ležerněji, řekněme. To tak tady prostě si skočím z té věže, když umřu, tak se nic neděje, viď? No jenže ten posmrtný život, tak málo kdo chce zůstat navždy jako duch. Ne? Proto je těch duchů docela málo. Ale ne, tady jde o to, že ten duch ti řekne, hele, já jsem měl možnost jít dál, ty ji budeš mít taky, tak super, ne? Ale no, někdo ji zase nemá, že jo? To nevíš, jo. Kam ty půjdeš? Že by jako buď se vrátíš jako duch, nebo seš prostě dan. No ale to není, že se vrátíš jako duch, že jo. To není jako jistota, že budeš duch, anebo že půjdeš někam, anebo že vůbec budeš. To furt neví. Jako někdo teda očividně
někde existuje, že jo, to jeho mamka s taťkou někde jsou. No, mně to nepřišlo, že by někde byly, jakože mi to přišlo, že jenom to bylo taky vyobrazení jejich. To nebyly doopravdy oni. To bylo něco, jako když se třeba bubák přemění v něco, tak taky, jakože bubák se přemění na Snape, ale chová se to jako Snape, vypadá to jako Snape, ale to neznamená, že je to Snape. Podle mě ne, jo. Protože měli jinou knowledge než Harry, že jo? To jo. Oni byli ale... někde, jako byli s ním a zároveň prostě jako měli povědomí o tomhle světě, že jo? Ale oni nevěděli nic, co nevěděl Harry. Co věděli, co Harry nevěděl. No, to s ním přenášedlo, by se možná dalo považovat. Cože, je tam přenášedlo? Harry viděl, co to je přenášedlo. No a ne, že ho přinese zpátky. Třeba to věděl. Třeba když šli na to mistrovství prostě světa ve Fanfarpálu, tak mu pan Weasley u toho vysvětloval, víš, přenašedlo funguje tak, že prostě blablabla a pak když na něj sáhneš znovu, tak ti přinese zpátky. Jakože... No víš co, ono je to nekonzistentní, protože to přenašedlo, jak vysvětluje pan Weasley, se spustí nějaký daný čas a ne, když na něj sáhneš, že jo, tak to funguje jinak. No, tak prostě třeba jsou různý typy, jako... Jako Harry o tom mohl číst, mohli se mu o tom učit. Tak to je blbost a ty to víš. Harry nikdy o ničem nečet, no. Ok, tak Hermiona o tom mohla číst a mohla jim to pak vysvětlovat večer ve stanu. A řekla, ano, to jsou přenášedla, o těch jsem četla v dějinách kouzelnické blablabla. Chápeš? Tam měla Rowlingová střelit, ale teda. Tak tam, no jako... Jako chápu, tvoje vysvětlení je legitimní. Jakože Harry má prostě taky nějaký podvědomí, prostě kde přijde na věci, aniž by jeho vědomá mysl na ně přišla, jakože to mohlo ho napadnout prostě podvědomně, že se to může pak přivolat. Jako já nevím, možná máte pravdu, ale já jsem to nikdy jako nebrala, takže to byly doopravdy jeho rodiče. Já myslím, že to jsou jenom přeludy. Harry mu i v sedmice vysvětlou, že o magickou věc, kterou by měl fakt znát každý, čili jemu do podvědomí ty jako věci nevstupují. No do podvědomí možná jo, to nevíš. No, to takhle. Toho... Ale do vědomí určitě ne, tak jako kdyby jim to vyprávěla Hermiona klidně 5 minut předtím, no. Tak to zapomene. No, je to možné. Každopádně, jako já jsem to vždycky chápala teda tak, že to jsou fakt jeho rodiče, že prostě on má tady s nima fakt jedinečnou jako příležitost s nima komunikovat, že je to nějaký closure jeho, potom hlavně když jde na tu smrt, že jo, tak já si myslím, jako, že se tam s nima fakt baví, anebo pořád. No, s tím kamenem, jo, jasně, to je něco jiného. S tím kamenem si myslím, že jako to jsou doopravdy oni, i když v nějakým omezený formě. To jo, ale tady si myslím, že ne, že jako, že to nějaká hůlka, nějaký Péro Fénixe není tak mocný, aby mohlo přivolat lidi prostě ze záhrobí. To může jenom ten kámen, který udělala sama smrt. Já si třeba nemyslím, že udělala sama smrt a myslím si, že ten kámen udělal stejný efekt jako tady a nejlepší je to, nikdy nemůžeme jako rozřešit. Tak jo, tak dobře. Já si myslím, že to jsou fakt jeho rodiče a že mu pomáhají tady, ale těžko říct. Jakože ono je tam taky ta věc, když je ta jako věc identická kopie nebo nějaký prostě snapshot toho člověka v historii, tak jaký je vlastně rozdíl, viď? No. Dobře, takže je to... Jo, ale prostě tam je tvoje matka, teda tvůj otec přichází, chce tě taky vidět, jo. To mi prostě přijde, že jde od někať. No to může vycházet z tebe, že jo, taky. Z tvýho srdce jde na... Já nevím. Já si myslím, že Rowlingová to opravdu myslela, takže jdou od někud, prostě z nějaký tý další zastávky, jak to říká potom Brumbál. Tak je to zajímavý, každý jsme měli jinou interpretaci. A spíš se teda přikláníme k tomu, že jsou jakoby reální. No, Maruška, já jsem jenom pesimista. Vy jo, já určitě ne. Já to fakt vidím úplně teda, takže ne. No a ty to teda taky tak nevidíš, takže je to 50 na 50. Jo. No. Ale Segre říká, že aspoň ten kámen vyvolá ty jako mrtvý. To říkáme já, že ne, čili spíš jste na straně... Oho, ty měru, říkáš že... ani, že ten kámen je... Ne, no, tak to... no to už jsme diskutovali. Já jsem na straně toho, že ten kámen nevytvořila smrt, ale prostě nějaký fakt nabušený magič. Magič. Existují lepší slova. Dobrý kouzelník. No já neříkám, že to jsou přímo oni, ale myslím si, že minimálně částečně jo. No to je, k tomu se dostaneme. No to je takový to jsem říkal, v nějakým bodě, že naše milování prostě vždycky zůstanou tady a Brumbál ukazuje na srdce něco takového tam je, ne? No, to jsou ty Brumbálovy vždycky hlášky. Dobře, tak Maruška? Ano, já mám poznámky k téhle kapitole tady napsaný. Většinu z nich jste bohužel řekli. Jak bohužel? Moje první poznámka byla samozřejmě, jak Harry přemýšlí, jakým kouzlem by mohl zaútočit a říká si,
Jako jediné, co jsem se naučil v soubojnickém klubu, bylo kouzlo Expelliarmus. A to mi tady určitě nepomůže. Ale stejně ho pak použije. Ale jako je tam nějaká logika, jo. Co Voldemort nebude čekat? Já vím, použiju to kouzlo, co mě, na co jsem se naučil od Lockharta. To je pravda, to asi opravdu nečekal. Pak jsem se pozastavovala nad tím, že na co jsem úplně zapomněla od doby, co jsem to četla naposledy, že se jako vznesli do vzduchu a že je to priori inkantátem, že to spojení hulek je prostě přeneslo někam jako vedle. A zajímalo by mě, jestli prostě je to dokumentovaný tenhle jev, jestli se to stávalo už někdy dřív v historii, a nebo jestli třeba se zvedli do vzduchu prostě kvůli tomu, že to bylo jako pero Fénixe, který létá. Nevím, asi ne. To mě jen tak napadlo. No to je dobrý, ale... Jako, taky jsem se hodně pozastavovala nad tím, co by se asi stalo, kdyby ty kapky jako po tom paprsku nedošly k Voldemortově hůlce, ale k Harryho hůlce. Ale když jsem nad tím tak přemýšlela, tak poslední kouzlo, co on vlastně řekl, bylo to impedimenta, tuším, které tam házel. Až potom možná, ne? Jo, to je asi až potom. No, takže vlastně máš pravdu, asi by to nebylo tak jako zajímavá podívaná a hlavně vůbec nevíme, jestli by se Harrymu pak podařilo utéct, jo. Jo, nepoužil Harry na toho pavouka Expelliarmus taky předtím, jako poslední věc. Skoro přijde, že jo? Ale jedna poznámka, kterou tu teda mám, je, že mě strašně pobavilo, teda pobavilo. Jako, je to samozřejmě vážná věc, jo, je to boj o život. Ale když Harry tam drží to spojení a ti rodiče mu říkají, Harry, prostě musíš to pustit, udělej to teď. A Harry prostě v tom momentě zakřičí teď! A říká jsem si, že ti smrti lidi, kteří prostě tam stáli okolo, tak si asi museli podivovat, proč Harry křičí teď. A hlavně, proč to říkal nahlas, jakože tím akorát prozradil prostě, že teď něco udělá. Měl radši mlčet. A myslím si, že jinak... To bylo pro ty duchy! No jako možná to bylo pro ty duchy, ale ty duchové byli ti, kdo mu řekli, že to má udělat teď. A on to akorát zopakoval. Každopádně ještě se mi pak líbilo, kdy on stojí u toho náhrobku a vlastně se schovává před tím Voldemortem. Vlastně nevím, co tam vznikne za nějaký rozptýlení. A on pak nějakým pohybem, který už měl nacvičený z fanfarpálu, tak se vrhne do strany, vrhne na zem a sroluje se prostě za ten náhrobek. Já bych to strašně chtěla vidět, jak to vypadá. Já taky v to z toho fanfarpálu obzvláště. No, právě, jako kde se tam roluje. Asi když prostě spadne z koštěte. V celku jsem chtěla poznamenat, že tady ta scéna té bitvy s tím Voldemortem ve filmu je strašně krátká. Nebo aspoň mě to tak připadá, že ve filmu to strašně rychle uteče a vtedy v té... To je jako celý ten příběh, že jo? Jo. V téhle kapitole mě to přišlo prostě úplně nekonečně. Hlavně ten popis toho, jak měli spojený ty hůlky, jak se tam pohybovaly prostě ty kapky a Harry tlačil a tlačil dál, nebo co tam bylo a prostě... Jo, přesně tíma to slovy. A vynaložil na to úplně poslední špičičku své vůle, aby se pokusil ty kapky otočit opačným směrem. A pak se kapky začaly posouvat opačným směrem a posouvaly se dál a dál. A víš, že prostě je to hrozně zdlouhavý. Tenhle ten popis teda. Já jsem vždycky ráda, že v té knížce je toho víc, protože ty filmy většinou to tak přeletí a spoustu důležitých věcí tam ani nedají, takže pořád jsem vděčná za to, že se můžu vrátit k tomu textu. Třeba celá kapitola 36. No a to je ode mě všecko k téhle kapitole. Takže jdeme na další kapitolu. Kapitola Veritaserum začíná v momentě, kdy Harry a Cedric Diggory přistávají zpátky u Bradavic, u fanfarpálového hřiště. Harry se vůbec nedokáže soustředit na to, co se děje kolem něj. Slyší hlasy, vidí lidi, slyší zvuk orchestru, jak hraje to, Ale dokáže říct profesoru Brombálovi, který je kousek od něj, že je zpátky, Voldemort, je zpátky, vrátil se. A lidé kolem něj se začnou pomalu všímat, že Cedric, kterého Harry pořád svírá rukou za zápěstí, je mrtvý. A začnou si tak mezi sebou šuškat a křičet a říkat dál a dál. On je mrtvý, Diggory je mrtvý, je mrtvý.
a Harry je stále v šoku, všichni jsou kolem něj v šoku a Harry si najednou všimne, že ho někdo zvedá a že ho vlastně odvádí pryč od toho fotbalového hřiště. A on říká, ne, profesor Brumbál mi řekl, že tu mám zůstat. Ale pak si uvědomí, že ten člověk, který ho vede, je Pošuk Moody a ten mu říká, ne, je to v pořádku, Potter, musíte si jít lehnout, musíte si jít odpočinout, musíte jít na ošetřovnu a tak dále, že ho prostě odvede do hradu. Což jako vlastně dává smysl, Harry má poraněnou nohu, myslím, že od pavouka, má prostě pořezanou ruku, je totálně v šoku, poraněnej, takže dává smysl, aby šel na ošetřovnu, ale Brumbál mu říkal, že tam má zůstat, takže tam něco úplně nesedí. Každopádně Harry je v šoku, takže mu to úplně nedojde. Společně s Moodym dojdou do Moodyho kabinetu, kde mu Moody dá nějaký ostrý lektvar s pepřovou chutí, aby se Harry trošku zpamatoval. A Moody se ho začne vyptávat, co se stalo, on se vrátil, a donutí ho mu prostě vysvětlovat, co se tam všechno dělo a jak se Voldemortovi povedlo získat zpátky tělo. A pak se najednou uprostřed toho vysvětlování Harry vzpomene. Voldemort vlastně říkal, že v Pradavicích je nějaký smrtijed a je to někdo, kdo mu pomáhá. Určitě je to Karkarov. A pak mu Moody řekne, ne, Karkarov to nebyl. A Harry říká, cože? A kdo to potom byl? A Moody řekne, byl jsem to já. A Harry mu se nechce věřit prostě vlastním uším, přece Moody to nemůže být. Moody je přece hodný učitel, ale Moody mu začne vysvětlovat, že nenávidí ty ostatní smrtijedy, kteří jsou takový zbabělci a otočili se ke svému pánovi zády a nehledali ho a nesnažili se mu pomoct, když je potřeboval. A Harry mu v tu chvíli vlastně jde docela do rány, že Moody podlehne takovému tomu klasickému troupu, takovému kliše, kdy ten vlastně záporák na konci filmu nebo knížky nebo prostě příběhu má potřebu nutně začít vysvětlovat prostě celý jeho plán a jak to všechno udělal a jak prostě celou dobu postupoval a začne mu říkat, že on mu prostě celou dobu radil, řekl mu, jak má obejít toho draka, zařídil, aby Harry dostal ten žeberník a tak dále a tak dále a všechno proto, aby dostal toho Harryho k Voldemortovi. A pak zrovna v tu chvíli, kdy se Moody rozhodne, že toho Harryho zabije a takhle zvedne tu ruku a napřáhne se, že konečně na něj vyšlo to zaklínadlo, tak se rozrazí dveře a někdo ho omráčí. Samozřejmě přesně v tu správnou vteřinu. A do místnosti vejdou profesor Brumbál, profesor Snape a profesorka McGonagallová. A profesor Brumbál Harry mu vysvětlí, že tohle vlastně není opravdový Moody. Opravdový Moody je celý rok v kouzelné truhle. A že ten falešný Moody mu stříhal vlasy, aby je mohl dávat do mnoholičného lektoru a aby se mohl proměňovat a vypadat jako on. A pak tam čekají, to si tak představuju jako takovou trapnou scénu, kdy prostě všichni sedí jako v té místnosti a dívají se takhle na sebe. A čekají, až se ten falešný Moody přemění na toho, kým doopravdy je. A když se promění, tak se ukáže, že je to Barty Skrk junior. Harry ho poznává z myslánky. Profesor Snape donese Veritaserum, kápnou tomu Bartymu Skrkovi do krku 3 kapky a Barty Skrk junior jim začne všechno vysvětlovat. Vysvětlím, že s pomocí matky se mu podařilo uprchnout z Azkabanu, protože jeho matka si s ním vyměnila místo. Ta tam pak zemřela a Barty Skrk junior zůstal doma s otcem, který ho ovládal kletbou Imperius. Ale pak domácí skřítka Vinky vlastně přemluvila pana Skrka, aby mohl jít malý junior na mistrovství světa ve Fanfrpálu. A tam na tom mistrovství jemu se podařilo samozřejmě uniknout z toho kouzla, kterým ho Vinky k sebe připoutala. Byl to on, kdo vypustil to znamení zla. A potom se mu podaří vlastně se znovu spojit s Voldemortem, který ovládne tentokrát Bertyho Skrka seniora, staršího, kletbou Imperius a donutí ho, aby se jako choval, jakože se nic nestalo. Společně ještě s Červíčkem naplánují, jak unesou, nebo naplánovali, že unesou Pošuka a těsně předtím, než vlastně začal ten nový školní rok,
Tak přišli k němu domů, unesli ho, aby ho mohl Barty Skrk junior nahradit. Voldemort s Červíčkem pak dál bydleli v domě u Skrkových a potom se pan Skrk vlastně začal té kletbě spouzet, přišel do těch Bradavic, kde ho Barty Skrk junior přestrojený za Moodyho zavraždil. A potom to své přiznání ukončí tím, že řekne, že se nabídl, že dnes do toho bludiště před večeří donese pohár tří kouzelníků, že ho proměnil na přenášedlo, že plán jeho pána fungoval, že se vrátil k moci a že ho poctí těmi největšími poctami, o kterým se ostatním smrtijedům ani nesnil. Tím tahle kapitola končí. Kdo se začít? Co třeba Terka? Máš nějaké postřehy? Mně se líbí, jak je to takhle, že hry mu to úplně nedošlo hned. Za to v tom filmu se tam prostě největší mastermind prořekne omylem, když hry mu říká, jako, co se stalo, ale neřekne mu, že se to dělo na hřbitově a Moody se ho zeptá. Byli na tom hřbitově ještě nějaký jiný smrtějí, nevím, prostě. No a v té knižce je to taková ta možná větší klasika trochu, že ten záporák má potřebu si někomu postěžovat a vybere si na to Harryho, který ho teda možná chtěl zabít, nebo co s ním chtěl dělat. On ho nechtěl zabít, on ho chtěl přinést tomu pánovi. Ne, říká, že ho zabije a toho Voldemort odmění. Tak jo. To byla jeho jediná šance se někomu vyspovídat. No právě, celou dobu říkám, jak ujíždí na tom adrenalinu, prostě vyhledává ty situace, kdy je skoro prozrazený, tak teďka musí někomu říct, že jo. To se nemůže zapomenout. Jo, dává to smysl, no. Ty jo, a je mi líto, že to s ním nedopadne dobře. To je takový chytrý člověk. To je pravda. Znali jsme ho celou jednu kapitolu. To je všechno. Může nám říct Volodě, co k tomu má. Nevím, no. Jako byl to mastermind a je pravda, že se prořekne, ale myslím si, že se prořekl kvůli tomu, že už ono mu vlastně nezáleželo podle mě na ničem moc jiným, než na tom, aby se Voldemort vrátil. A chtěl raději znát detaily, než vlastní bezpečí jako prioritizoval. Ten vrcholný okamžik, ke kterému celý tohle to směřovalo, jako jeho odhalení bylo vždycky možností a bylo to hrozně riskantní. Že jo? A vlastně nechápu, že se to tak nestalo. Z velké části taky kvůli tuposti Harryho Pottera. Zase je pravda, že ve chvíli, kdybych pustil řvoucí vejce prostě a bál bych se, tak bych asi nereagoval, bych reagoval v afektu a nedošlo by mi spousta věcí, ale Harry mu nedochází více věcí i jindy. A minimálně, kdyby se mě někdo pokoušel jako 3 roky v kuse zabít a 4. rok by mě někdo hodil prostě jen tak náhodou do nějakého poháru a já jsem musel účastnit smrtelných prostě disciplín, tak bych byl o něco podezřívavější. Počkej, 3. rok. Jo, se ho nepokoušel zabít. Vlastně ne. Teď měl vlastně jako rok pauzu, víš co? Jo, takže teď pravda. Už si říká, měl, že už jo, je to klídek. Pravda, on se nikdo. Kromě těch mozkomorů teda. Který se ho nepokoušeli zabít teda, to je pravda. Který ho, mu chtěli udělat jenom něco horšího. A i tak si myslím, že by tohle to byl docela dost traumatický zážitek. Ale k PTSD se dostaneme později. No. Bylo to dobrý, jak blábolil, nesmysly. Prostě. A předpokládal bych, že to tak opravdu se, by se stalo. Taky bych blábolil takhle. A hlavně opít se tou vlastní mocí ve chvíli, kdy se ti vrátil pán prostě. No, on taky nemohl to být ten Barty Junior úplně v hlavě v pořádku, že jo? Přesně, no. Po tolika letech zmanipulovaný. No. On už to asi neměl hlavě v pořádku, protože umučilo do prčic nebylo rodiče, to jako musel být pořádný jako šmejt. A tak jestli ho to nějakým způsobem zrušovalo nebo naplňovalo, tak... No, pravda. To neumlouvám, ale jako by není to nelogický chování. No, no. A jsi musel být taky docela rozmazlený, tyho dítě, jeho rodiče, jako by to všechno, aby ho dostali z vězení. I když to je asi normální rodičovský stav. Asi jo. Zase na druhou stranu měl fakt přísnou výchovu. S Bartyho Skrkem. Takže pozor, nevychovávejte své děti moc přísně, nebo z nich vyrostou fašisti. Jo, budeme mít hlavu na starost. A nebo anarchokapitalisti, to je ještě horší. Takže jaký je tvůj recept na výchovu, Boloďo? Žádnej. Ať se vychovávají sami. Nemějte děti. Od každého, od každé ideologie trochu.
Přesně. Posaďte je před maraton Harryho Pottera a máte to vyřešené. Asi nezapojujte se. Ne, sranda. Ale v tomhle popomateném světě Harryho Pottera bych jim to asi radil. Ono to nějak přejde samo. No, jasně, když dítě můžeš vyhodit z okna, ono se jenom jako odhopsá pryč, no. Tak je to asi v pohodě. Právě, no. Maruško, chceš, abych ti vykrat poznámky, nebo chceš jít první? Jediná věc, kterou bych chtěla probrat zvlášť, je, jak je možný, já nevím, jestli jste si toho všimli, v té kapitole, když ta matka toho Bartyho skrká do toho Azkabanu a oni si tam přinesou ten mnohodečný lektvar a vymění si tu podobu, jo? On říká, že ta matka si dávala pozor, aby ten mnoholičný lektvar brala až do poslední chvíle. Aby když umřela, tak aby jakoby i při tom pohřbu vypadala jako on. Ale teď, já to nechápu, protože já jsem myslela, že mnoholičný lektvar ti vydrží jenom hodinu. Takže tady jsou buď dvě možnosti, tři možnosti, no víc možností, ale tyhle mě napadly. Buď teda, když máš mnoholičný lektvar vypitej a umřeš v cizí podobě, tak si zachováš podobu toho člověka. Nebo když někdo umře v Azkabanu, tak prostě ho pohřbívají jako mozkomoři, což by ale nedávalo smysl, protože když jsem to hledala nějaký wiki, tak tam psali, že Sirius Black viděl ten jeho pohřeb, nebo byl svědkem prostě toho, jak umřel a pohřbívali ho, nevím přesně, jak to bylo. A nebo, když prostě někdo umře v Azkabanu, tak ti jako mozkomoři se s tím moc nemažou a třeba jenom toho člověka vezmou a mrsknou ho z toho okna do těch rozbouřených vod a tím ho jako pohřbí. Ale jak jinak, nevím, jak jinak si vysvětlit, že by prostě nepoznali, že by se neproměnila zpátky ta matka, tak, že jako do hodiny od toho, co vypila ten lektvar, tak přece ho nestihli vykopat jámu, nebo najít ho, vykopat jámu, dát ho do jámy, zakopat. Co si o tom myslíte? No, vrátím se k první hypotéze, že fakt zůstaneš tak změněný, když umřeš, no. Protože technicky za to už ten lektvar nemůžeš strávit a tím pádem jakoby nepřestane účinkovat, něco takového divného. A to je přece divný. No to jako je divný, je to každopádně, ano, jenom jako dávám svůj nejlepší tip. Myslím si, že prostě mi to nesedí. Já si myslím, že je to typický renonc. Jakože nedomyšlený. Rowlingové, ano. Že to tam prostě tak plácla. Ona hlavně vedle toho plácla to, že tam vůbec jako měla ten mnoholičňák. To si jako můžeš propašovat do Azkabanu prostě láhev mnoholičního lektvaru. To tě neskontrolujou, to znamená, tam můžeš propašovat jakýkoliv lektvar. Třeba lektvar, co propálí stěnu Azkabanu. Uch, to mě naštvalo teda, to je moje poznámka. Jsem myslel, kam míříš. Tak třeba popletal, tam propašoval noviny. No tak to je ministr kouzel, že jo, to projde. No a Barty Skrk, tak jako... Ha, máš pravdu, dobře, ano, máš pravdu, Tomu jako asi taky leda, co projde, když v té myslánce tam předsedal tomu starostolci. Jo, máš pravdu, on měl být ministr kouzel, že jo, tam mi říká, takže jasně. No, asi to propašovali v láhvi na vodu. Nevím, v termosce na čaj. Nebo v lahvi na mnoholičný lektvar. Já bych jako kouzelník nedosil lahev na vodu nikdy, protože si můžeš vodu vyčarovat. A jo. To je pojím, to je zátěž. Takže bys si stříkal. No, mi to je praktický. No pozor, ale teďka tady máme ještě jeden problém. A co když je to voda živá od Anety Langerové? Může si vyčarovat? A ta v tobě navždy zůstává. Jako ten mnoholičný lektvar. Jako ten mnoholičný lektvar. Čistá a důvěřivá. Mimochodem, ono i po smrti trávíš jako magor, teda. Ono ti to furt jede. Jasně, no, rostou ti i nechty, no, vlasy. Rostou ti nechty, vlasy. Hustý, aha, tak jo. A do toho se rozkládáš. A fousy. Tak to je brutální. O důvod víc se nechat spálit. Myslíte, že průměrný posluchač nahrávek Ovčí babičky bude znát Anetu Langerovou? Nebo už jsme na to moc starý prostě? Nevím. Já ji znám. Tak to asi dobrý. A kolik je průměrný věk takového posluchače? No to bych taky rád věděl. Takže to nevíš. Nevím. Podle statistik na Spotify jsme jako někde mezi těma 18 a 35, že jo, s většinou lidí, ale... Tak to můžou vědět a úplně stejně nemusí. No já když byla Aneta Langerová v Superstar, tak jsem ještě byla na základce, takže musela být méně než 11. Takže si myslím, že jako mladší lidi už...
Pamatujete si, jak to všichni řešili, takovouhle blbou televizní soutěž, to si nedovedu představit, že by to bylo tak relevantní teď. Což asi je pro nějaký lidi. To už není. Určitě ne tolik, to už není, ani televize není tolik. Dneska už letí Masterchef. A nebo... Prostřeno. Lighthouse. Co to je? Ha, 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 vy jste starý. Asi jo. To jsou... Jste starý jako já. Já, já. Ale tiktokeři, který nacpali do vily, uberou na... Ty jsi jako Big Brother. V zásadě, akorát je to spíš příměstský tábor, protože když chcou z té vily pryč, tak můžou a na víkend jezdí domů. Cože? Jo. A dělá to ten, podle mě, Sedlák Adam, a ten dělal třeba takový ten semestr, takový ten, myslím, že to bylo na Seznam nebo na MOL TV, nevím, nějaký z těch internetových televizí. A on nemá vůbec žádný koncept, on to podle mě vzal úplně jenom pro peníze. Takže on je tam prostě nechává dělat úplný blbosti a vlastně to nemá. Ten obsah je žádný a je to takový, je to prostě jenom blbý, no. Ne, to se, na to se musím podívat. Podívej, vysílá to docela v dobrém čase, jakože to má snad 17.15, je ten vysílací čas na Primě. Tak to je prime time. No. Přijdou děti ze školy. To běží v televizi rovnou, wow. No tak jo, ale oklikou zpátky. A oklikou zpátky k Anetě Langerové. Víte, že lidem, kteří jakoby v roce, kdy vyhrála Aneta Langerová, tak těm lidem, kteří se v ten rok narodili, je teď 17 let? Oh no. Já no. Tomu bych docela věřila. 2004? Hmm. To jsme byli na Gimplu. Ano. Hustý. Jo, to jsem si říkal, jak jsem to posledovala se Segrou, ale ty byl prostě rok, dva, jako, tak se mi to nezdá. Ale určitě jsme spolu poslouchali Anetu Langerovou. Ona měla docela kariéru potom. Jo, jo. Asi jo. A tak ta voda živá, to nevyšlo hned, když bylo to superstar, že jo, to bylo až potom prostě. No, člověče, já myslím. Nebylo to, že za odměnu mohli natočit něco a tohle bylo ono, co natočila? Možná jo, člověče. A oni pak měli ještě nějaký to společný CDčko. A ona tam ještě měla takovou tu Delfín v akváriu. To byla hrozná. Jo, jo, to I a voda živá je taky pěkná. To je asi jediný koncert, na kterým jsem kdy byla, myslím. Hustý. No, jako nelíbilo se mi to, ale no. Já nemám ráda hodně lidí a tohle jako na koncert je ten problém trochu. Jasně. A z roku 2004 je to song. Mm-hmm. Tak opravdu za odměnu, že vyhráli. Najsvatýho bludišťáka. Hmm. To je další deep cut reference, pojďme se bavit o seriálu Bludiště, ono to ještě natáčí nový díly, to je šílený. Fakt? My jsme byli, já nevím, já myslím, byli že už nefunguje. Segra se na to dívala, ale... My jsme byli v Bludišti. A podle mě už ne. Je. Cože? Jo, ono to furt je. Jasně, že je. Ale Segra tam byla v Bludišti jenom jako divák, ne? No jako jo, ale byla jsem na natáčení. Bludiště začalo v roce 1997. To není možný. Dobře, dál, poznámky. Tohle byla jediná Merušky poznámka. Tam, jak zmiňuje, že Karkarov to určitě dlouho nevydrží, protože je to zbabilec. Tak vydržel až do šestky. Až v šestce se rozvídáme, že ho našli v nějaké chýši někde na severu, což by přišlo úplně hustý, tyjo. Tak oni se ho vystopovali tam a sejmuli. Je to trošku jako BDS důkaz, že prostě Voldemort jako uspořádá ty své účty. A ta kapitola, to je asi jedna z mých nejoblíbenějších kapitol jako v celém Harry Potterovi, protože ten jako plot twist je masivní a ona navíc nám to dávkuje, ona nám napřed říkne všechny ty věci a jak to strašně nedává smysl, prostě Moody je smrti, Moody tady to všechno zařídil, prostě Harry si tam tolikrát myslí, že to je kravina a pak se nám to hezky všechno vysvětlí, či nás ona nás uvrhne do stavu naprostýho nechápání a pak nás to zase vytáhne a je to krása. Ten plán samotný jako má svoje bouchy. Má jich docela i dost. Ten plán je úplný nesmysl. Například, Moody říká, nebo Barty Skr říká, náš cíl byl, aby se Harry dostal do Bludiště a s nějakým co nejlepším náskokem, nejlíp. Ale ten náskok je úplně k ničemu, protože on se potká i s Krumem a asi třikrát s Cedricem za tu hru, čili ten náskok fakt jako neznamenal vůbec nic. Čili Moody byl z nějakého důvodu, Barty Skr byl z nějakého důvodu strašně ve stresu, že Harry se nenaučil dejchat pod vodou, ale bylo to úplně jedno. Jako je to tak, je to prostě nedává to ten jejich plán smysl, proč jako ten Moody mohl tomu Harrymu dát to přenášedlo úplně kdykoliv. Vlastně, ale jako... Mohl říct, Potter, pojďte se mnou do kabinetu, chci vám něco ukázat.
tedy sáhněte si na můj pohár. Nebo jo, to bylo v tom Harry Potter musical, kde to byla ta nabíračka v tom panči. Řekl, tady dejte si dýňovou šťávu. Harry sáhne na pohár, najednou je tam. Šup. Ale jako to be fair, tak to je docela konzistentně vysvětlený. Právě protože to přenášedlo se mohlo vrátit zpátky, tak ten plán jako byl údajně, že Harry se tam přenese mrtvej zpátky a nikdo nebude tušit, budou si myslet, že Harry prostě umřel v tom budišti. Protože Voldemortův cíl byl, aby to jako nikdo nespozoroval, že jo? Tam nešlo o to úplně jako vrátit se k moci, to říká, že mohl použít jakoukoliv krev a bylo by to v pohodě, ale aby to udělal tak, aby měl co nejvíc času prostě uspořádat ten svůj plán. Hustý, tak to jsem teda nepochopila. To přesvědčilo tě to? To jsem tam teda nepostřehla. Jako, není to tam nikterak explicitně, myslím, že jsem se to dočet na TV Drops, nebudu to vydávat za svoji myšlenku, ale dává mi to jako docela smysl. Nebo spíš přeju si, aby to dávalo takovýhle smysl, protože to pozvedá tu zápletku. Ok, chápu. Taky se mi líbí, jak tam říká Moody mad, am I? Když mu Harry řekne, že je mad, tak je tam trošku promarněná příležitost, že v češtině to není jste pošuk. A že Moody řekl pošuk, myslíš, jo? Nevím, jak je to v češtině, ale myslím, že pošuk tam není řečeno. To tam asi není. Poslední věc je ta, jak Barty i Voldemort strašně hejtujou na ty smrti Harry, co se nedali zavřít do Azkabanu. A jako pořád protěžujou, hele, jestli ses nezavřel za Azkabanu, tak nejseš můj ideální kámoš, jo? Prostě já tohle od tebe si vyžaduje ten Voldemort, ale je to stupidní. Ty v smrti Harry, co zůstali na svobodě a měli tu pozici a ty peníze, tak byly úplně esenciální pro Voldemortovo plán, aby znovu vybudoval svoji pozici, tak proč je za to mučí, blbeček? To je management jak něco, fakt. Spíš fakt jako potrestat ty, co šli do Azkabanu, vy jste se nechali chytit? Ne, jako Voldemort nebyl lídr, že jo? Byl prostě donucovač, takový ten manažer minulého století prostě. Podle mě se tomu říká survivor's bias. Za druhé světové války se letadla, které se vracely z boje, tak spojenci měli tendence pancéřovat na místech, které byly prostřílený. Ale pak přišel jeden matematik a řekl jim, hele, teď přece ty se vrátili s těma prostřílenýma místama, neměli by se vystužit spíš ty, který nejsou prostřílený kvůli tomu, že ty znamenají fatální prostě zásahy. Jo, statistika v praxi. Survivor's bias taky, prostě jako radši je zmydlím, protože nevím. Jako nenechali se zatknout, blbečci. To znamená, že jsou zrádci. Ve skutečnosti zrádci možná byli, ale vrátili se zpátky, že jo? Jako pravý zrádce byl Karkarov, který se ani nevrátil. A ještě potopil ty ostatní, no to je jako pochopitelný, no. No, naopak měl asi incentivizovat ty, co se vrátili. Všechny, bez výjimky samozřejmě. Mm. A ještě líp si vážit těch, kteří infiltrovali ty kritické struktury, jako Malfoy. A je pravda, že Luciusovi se jenom vysměje a nic mu neudělá, že on se pustí do těch ostatních. Takže trošku asi tam je nějaká hierarchie, no. Prostě věděl, že nějaký jsou úplně useless a... Já mám kapitolu 36, v češtině se jmenuje Na rozcestí, v angličtině se jmenuje The Parting of the Ways. Barty Skrk, omráčenej. Barty Skrka zašňurujou provazama a vlastně máme v místnosti McGonagallku, Severuse a Alastora Moodyho. A ještě toho, že jo, Bartyho Skrka. A Vinky. A Vinky, pravda, a Vinky, pardon. A Harryho. Jo. A Brumbála. Co? A Brumbála. To jsem neříkal, Brumbála. Ne. Ne, aha, no tak to jsem zapomněl docela dost. Pustel. Jak se tam vešli. No, to je pravda. To je docela natřískaný kabinet, to ZV. Ještě stačí popletová mozkomora, je to. Jo, jo, ale oni si pro něj pošle Severuse, popletala. Každopádně, Harry, až teď mu dojede ten adrenalin a zjistí, že vlastně se má třást, zjistí, co se vlastně stalo a začne se uvědomovat celý, všechny ty věci, zejména zjistí, že ho bolí noha. A začnou mu probleskovávat zase, tady se vracíme k tomu PTSD, který jsem zmiňoval, ty nějaké obrazy z toho předchozího dění a potom se vydají Brumbálem do jeho pracovny. Pracovně vlastně na něj čeká Sirius Black. Brumbál vlastně nejdřív vysvětlí všechno Siriusovi, co jim řekl Barty Skrk a potom požádá
Harryho přes takový mírný nesouhlas Siriuse, aby mu to všechno vyložil. Harry mu to všechno vyloží, jak to bylo, a u toho na něm sedí prostě Fénix, který má nějaké zvláštní léčebné účinky asi i ve chvíli, kdy jenom neslzí, protože Harry mu se cítí se lépe ve chvíli, kdy na něm sedí ten Focus. Začnou rozebírat celou tu situaci vzniknuvší. Brumbál se doptává na podrobnosti, vlastně zjistí společně, že jeho krev Harryho už je i ve Voldemortovi a že vlastně ta jedna z bariér, kterou vytvořila jeho matka na ochranu Harryho života, už padla, což Brumbál jako, no, tak jako suše konstatuje, že se s tím už nedá nic moc dělat. Ptá se na spojení hůle, vysvětlí mu princip priori incantatem, vysvětlí mu také, že hůlky, které má Voldemort a Harry, jsou ze stejného Fénixe a že je to právě Focus, který ztratil ta dvě pera. A že už to vlastně dlouhou dobu ví a že se to mohlo stát, což je další střípek v mozaice spojení Harryho s Voldemortem. A probíhá nějaká diskuze okolo toho, co se stalo, jak všichni obživli, o rodičích. Brumbál řekne Harrymu, že je na něj pyšný, že projevil velice velkou statečnost i tím, že to musel znovu zopakovat. Tady je takové zvláštní část, ve které on se snaží vysvětlit Harrymu a Siriusovi, že bude lepší, když to ještě jednou teďka prožije, než aby si tu bolest odložil na později. Já nejsem úplně psychoanalytik, ale nemyslím si, že tohle to je správně. Jako nutit oběť do toho, aby si znovu prožívala hned potom, podle mě tak jako fixne to trauma. A je to jedna asi z věcí, kdy se Brumbál, dle mého názoru, mýlí. Pokud nás poslouchají nějací psychologové, případně psychiatři, mohli by nám říct, jestli jeho postup a jeho myšlenkový pochod byl správný, Brumbálovo. Ale on mohl kecat, že jo? No, samozřejmě, že jako on tohle to nejspíš říkal kvůli tomu, aby se dozvěděl nějaký intel větší, že jo? Protože už, jak se rozumíme později, nebude to s Harry myslet úplně tak dobře, vždycky jenom, a bude možná sledovat i nějaké jiné postranní zájmy. Každopádně potom vlastně odvedou Harryho na ošetřovnu, kde se Sirius už promění ve velkého černého psa, tam už na něj čekají Weasleyovi a Madame Pomfreyová a Brumbál řekne všem, aby nerušili Harryho, že potřebuje ticho, že si to musel prožít ještě jednou, když to vyprávěl, a ať Harryho nechají spát. Paní Weasleyová začne všechny peskovat, jako kdyby tam Bůh ví, jak hlučeli, i když vůbec nic neřekli. Řekne prostě, slyšeli jste, Harry potřebuje spát, nebo potřebuje ticho. Brumbál slíbí Harrymu, že se za ním přijde podívat ještě po tom, co si dojde pomluvit s Popletalem. Harry vlastně vidí na té ošetřovně ještě pravého Moodyho, který je tam taky nehybný, a řekne Harrymu, že se z toho dostane. Madame Pomfreyová dá Harrymu lektvar na spaní, Harry se ho napije a usne. A pak se probudí, ale zjistí, že se jako okolo šušká, ještě jsou tam nějaké jiné zvuky. A to je vlastně Popletal, který tam hrčí a křičí. Profesorka McGonagallová je tam taky, která vlastně říká Popletalovi, že vůbec nemá co dělat v hradu, že vůbec tam neměl být vpuštěn, a Popletal se dožaduje Brumbála u paní Weasleyové v ošetřovně, což je zvláštní. Ale Brumbál se tam v té ošetřovně najednou objeví a začne s Corneliusem vlastně řešit věci okolo toho, co se stalo, což my nevíme, protože Harry spí, že jo? Ale zjistíme, že Barty Skrk dostal polibek smrti kvůli tomu, že se Popletal obával o svoji bezpečnost, a zároveň se dozvídáme dále postoj toho Popletala k celé věci, kdy Brumbál se snaží přemluvit Popletala, aby byl rozumný a přijal skutečnost, že Voldemort se vrátil, a radí mu, jako mu radil doposavať při výkonu jeho ministerské funkce, aby přijal jistá opatření, a těmi opatřeními jsou, aby vyhnal všechny mozkomory z Azkabanu a aby honem poslal posly k
obrům, kteří se za minulého konfliktu postavili na stranu pána zla, aby se tak nestalo i v tuhle chvíli. Samozřejmě Popletal neuvěří, že se Voldemort vrátil, i když určitě o tom pochybuje, protože sám vlastně jako nějakým kvičivým hlasem říká, to není možné, nemohl se vrátit. A bojí se hrozně, což je z celého toho textu vidět, o svoji funkci, o svoji pověst, o svoje postavení ministra kouzel a nazývá Prumbála starým bláznem, do jisté míry znevěrohodňuje, nebo z velké míry znevěrohodňuje i výpovědi Harryho, kdy v zásadě jako podlehené mediální masáži denního věštce a Rity Holoubkové taky mimo jiné, vlastně neuvěří tomu, že by se vrátil, nic nechce přijmout a všechno se snaží zamést. I vlastně toho korunního svědka, kterému nechá dát ten polibek smrti, jenom aby nemusel vypovídat. A potom, co odejde, tak vlastně Sirius ukáže svou pravou podobu paní Weasleyové, s čím všichni jsou jako srozuměni a všichni uklidňují, že je to v pořádku. Brumbál donutí Snape se Siriusem, aby se smířili prostě, kterému se taky, že jo, no, ten už to ví, ale museli zakopat válečnou sekeru a začnou jakoby se připravovat na další postup ve věci. Poprosí vlastně, už tak nějak plus minus se začíná svolávat Fénixu v řád, poprosí pana Weasleyho, aby kontaktoval všechny bývalé členy a ještě předtím Popletal, to, což jsem neřekl, Popletal předá Harrymu výhru, zlato, s nelibostí, no a na konci se vlastně rozhoduje Harry, co s ním udělat a Harry říká, že ho nechce to zlato, ať se ho vezme, kdo chce, prostě, že ho měl dostat Cedric Diggory, protože to byl on a tady další PTSD, nebo další důvod pro PTSD, to byl on, kdo ho donutil, aby se dotknul toho poháru s ním, takže si klade za vinu smrt Cedrica Diggoryho. No, ale nakonec se napije lektvaru a tvrdě usne a všechno tady zaspí. Myslíš tež si, že ten lektvar na spění byl heroin? Nebo nějaký opiát? Dokud jsi to neřekl, tak mě to nenapadlo. A můžeš být závislej na tomhle lektvaru, protože to je docela OP lektvar, jako... Zrovna jsem prostě viděl návrat pána zla, zabili prostě kluka z mojí školy, který byl už pomalu můj kamarád. Do toho jsem viděl prostě moje mrtví rodiče zase zpátky z hůlky. Všechno to na tom hřbitově, že o tom sobě taky strašný prostě jako. Brali mi krev prostě, týpek přede mnou si urval ruku jako. A ty se toho napiješ a usneš normálně. Hmm. To je jako dost OP. To je pravý hrdina této kapitoly. Jo. Madame Pomfreyová. Tam tak to hrála, ale tam taky. A ona je hrdina taky každý kapitoly. Tak Madame Pomfreyová ještě, tak co tady dělá ten pes prostě, jako se radí, křivě dívá. Jako ona je pravda, že někde v nemocnici by si taky psa vzít nemohl, viď? Možná bych řekla, že mě ještě pobavilo, ale to už bylo v minulý kapitole, kdy Brumbál vyslal tu McGonagallovou, ať jde prostě k Hagridově chýši a že tam na záhonu s dýněmi sedí nějaký pes a že mu jako má říct, ať na něj počká v jeho kabinetu. A ona šla a říká, dobře Brumbále, už jdu. To řešení toho Brumbála mi nepřišlo zase tak úplně parádní. Myslím si, že to od ní nebylo moc hezký, že ho to nechal znova takhle převyprávit hnedka. Ale chápu to. Ale já bych si skoro jako možná myslel, že tam jako použil nějakou magii, která fakt měla ten terapeutický účinek tím, že to jako Harry ze sebe dostal. Podobně jako ze sebe dostáváš myšlenky. Jo, ta myšlenka, to je pravda, no. Jo. Hmm. Nebo si pustil mikrofon a nahrával. Týhle kapitoly 36, tak mě hodně zaujal ten konec a tentokrát jsem si opravdu jako hodně všimla toho, že se tam ozval ten hlasitý zvuk, který způsobila Hermiona. Teď už jako všichni víme samozřejmě, že to bylo způsobený tím, jak chytala toho Brouka, který byl ve skutečnosti Rita Holoubková. A že teď, když jako zpětně si to člověk čte, tak je to fakt strašně očividný, protože Rowlingová tam napíše jako Hermiona způsobila hlasitý zvuk. A pak už se k tomu vůbec nevrátí, vůbec nevysvětlí, co to bylo za zvuk. Takže to je takový jako haha záhada, co to asi bude za zvuk.
A to je vlastně něco, co dělají jiní autoři. Jakoby, jakmile je tam vyzvednut nějaký tajemství a ty postavy to strašně přejdou, tak okamžitě musíš tušit, že tam jako je, co je. Co ten autor reveal v nějakém bodě později. Jo, to jo, ale tak třeba to byl její úmysl prostě, aby si lidi lámali hlavu, co to bylo za zvuk. To jo, to jo. A co vy? Jak je tam, že padla ta Harryho ochrana, tak potom tam zase je, že on musí být furt u těch svých příbuzných, tak mi to přijde takový divný. To je spíš, že jako Voldemort má tu samou ochranu, než by jako Harry neměl. No jasně. Voldemort se ho může dotknout, což předtím nemohl, protože je chráněný před Harrym. Jo, takhle. Mm-hmm. Okay, to mě napadlo až během toho, co jsem začal říkat tu větu. Já jsem neměl připravený argument, ale docvaklo to. No dobře, no tak to by asi šlo. No a potom, jak Harry slyšel tu píseň, co mu připomínala toho Brumbála, že jo? Tak teď víme, že to je od toho jeho Fénixe teda, pero to dává smysl, že slyšel tu píseň. A nevíme teda pořád, jestli ji slyšeli všichni? Nevíme. Ta písnička, jako jestli se nebyl to, jak ji slyšíme třikrát v těch knížkách, že jo, přesně. Na konci dvojky, na konci čtyřky, na konci šestky, je to zajímavý. No. Trošku jako takový zase zrcadlový. A teda, moje poznámky. Oho, tam je hezký moment, kdy ta Brumbálová pošle poslední hláška Popletalovi, to je úplně super. Popletal říká, tak jestli hodláte být proti mě, Brumbál v klidu říká, nehodlám být proti vám, jediný proti komu hodlám být je Voldemort. Jestli jste proti němu, tak jsme na stejné straně. Popletal ho neměl odpověď a odešel. To je super, to je skvělý. Pak tam Brumbál říká, když Harry, jako, když se jako zamýšlí nad tím, co jsou jako ty, budeme tomu říkat, otisky těch, prostě nějaký otisky těch duší, co se vynoří z těch hůlek, jako jestli to jsou oživení mrtví, to myslím řekne Sirius, tak Brumbál řekne, žádný kouzlo nedokáže oživit mrtvé, ale Brumbál celý život pronásleduje jakýsi artefakt, který by tohle přesně musel udělat. Což mě vede k tomu, že i Brumbál ví, že je to tak trošku fake, ten Resurrection Stone. A je to jakoby náboj pro moji teorii. Jo, tak náboj. Tak, ta kapitola neexistuje ve filmech. Asi jako nic z toho skoro. A tam je úplně super naštvaná McGonagallová, která tam píše, že je úplně mimo kontrolu, prostě jako řve na všechny. To by bylo zajímavý vidět. A taky mě zaujalo, že vlastně Minerva říká, a to se jako tam nebylo neúplně toho času, on si prostě Popletal k sobě přivolal Moskomora nějakým způsobem. To prostě jako ministerský lidi si můžou přivolat tohle to jako destruktivní besty, jako do lusknutí prstů. A ona hnedka na někoho pak zautočí, to mi přijde úplně strašně silný. Tak když jsi ministr, asi máš určité výhody. Třeba, že můžeš pašovat mnohem lektvar do Azkabanu. No a teda poslední moje poznámka, tam je napsaný to, čeho se chytili všechny ty teoretizéři, že jo? Že Brumbálovi se v očích objevil záblesk triumfu, ale Harry si pak byl jistý, že to jako se spletl. Přitom ten triumf je opravdovej. A Brumbál z nějakýho důvodu se chová jako trošku divně a neřekne jim jakoby to. Hele, mám teorie, jo? Všechno je možná v pohodě, kamarádi. Tady se to zachránilo Voldemortovou chybou. Ne, to jim neřekne. Co to musí potvrdit nejdřív? Takže jak to potvrdí? On to nějak nepotvrdí už. Jo, tak zjistí hodně jakoby informací o Vitálech a jako potvrdí si, že Harry je Vitál, ne? Nebo mluvíme o ničem úplně. Jo, takhle. Dobře. Ale neříká on v sedmice, už tu chvíli v té čtyřce jsem věděl prostě, že takhle to vyhraje? Třeba to tušil, ale... Něco takovýho. Ale až teprve, když vlastně dostanu od Křikla na tu vzpomínku, tak teprve v tu chvíli Brumbál říká, že konečně se mu potvrdily všechny jeho domněnky. Nice. Myslím. Jo, jak hlasou, samozřejmě, asi to tak bude. No a pak je tam teda ještě poznámka, kdy Brumbál rozdává ty rozkazy a prostě Sirius si seber Remuse Lupina, Arabru Figru, Mundunguse Fletchera, celou starou partu. Tak to přišlo super. Hej, Lupin bude zpátky, když jsem to čer poprvé v té čtyřce. A pak mi pět se došlo. Hej, Harry nepostřeh, že jako jeho sousedka Figová, u který jako tolikrát byl, tady padne to jméno. Harry je trošku zabedněný. Píšu si to na seznam, co Harry zabednil. Okay. A taky je docela sranda, že ty tři lidi, který musí najít jako první, je Lupin. Lupin je super, ano. A pak Arabella Figová, to je moták. Mundungus Fletcher jako největší kruk. Podvodníček Evro, tak to jsou ty tři elitní jednotky, kterou Fénixův řád potřebuje do začátku. To mě pobavilo. Tím pádem teď se dostáváme k anketnímu okénku. V minulé epizodě jsme se našich diváků ptali, jaký úkol v turnaji tří kouzelníků vás nejvíce bavil. Možnosti byly první, druhý, třetí úkol a třetí úkol, ale ve filmu a možnost nevím.
Chcete mi tady zahlasovat, kačko a víno? To je s tím drakem samozřejmě. Jako v knížce nebo ve filmu? A máš možnosti první, druhý, třetí v knížce nebo třetí ve filmu? Mě bavil třetí v knížce. A já svůj hlas taky dám třetímu v knížce. Jo, tak to vychází zajímavě. Maruška dala hlas? A... Jo, já jsem dala hlas třetímu v knížce. Taky třetímu v knížce. Dobrá, takže pořadí vychází takto. Jako poslední místo je druhý úkol se třemi hlasy. Na předposledním místě odpověď nevím, kterou dalo čtyři diváci. Třetí nejlepší je teda třetí úkol ve filmová verze Děsivé budiště. Tam hlasovalo 7 lidí. Malá vsuvka. Já bych se rád zeptal našich diváků, kteří hlasovali pro tuto možnost, proč je to pro vás jako nejlepší z těch úkolů. A o první místo se dělí první a třetí úkol v knížce. Vychází to úplně stejně. Wow. Takže to je zajímavý. Já se nedivím, proč vyhrává první, protože tam to má krásný build-up, že jo? V rámci toho, jak tam ten Harry jde, je tam ten build-up s tím Ronem Weasleym, že jo? To Weasley Lewis rodina. To je prostě hezký. A hlavně jsou tam draci. Jaký ten build-up s Ronem? Jakože Ron mu závidí, nebo? Ne, tam i v těch předchozích dílech je to, že Ronův bratr Geralt, nebo jak se jmenuje? Charlie Geralt Weasley, takže má to uplatnění v rámci toho oboru, ve kterém vlastně je tam ten první úkol. Ano. To je dost fér, no. Máš pravdu. A build-up s Ronem tam je, že jo, protože tam se Ron pak rozhodne, že teda Harry není idiota, že jsou pořád kamarádi. Takže i tohle tam je. I tohle tam je pravda. Ale třetí... Bych parírovala teda. Třetí je prostě narvaný různýma věcma a to mě na tom baví, no. Káťo, paríruj to. Ano. Nice. Paríruju to, že Harry není idiot. Harry je totální idiot. Ale Ron si to nemyslí. No to nemám co říct. To poměrně asi remíza mezi prvním a třetím úkolem, to se mi docela líbí. Chudák druhý úkol. Má něco do sebe, ale není tak skvělej, no. Není uživatelsky přístupný. Přesně. Už teď bude na internetu viset anketa do další epizody, takže skočte na Spotify nebo na náš Discord, abyste mohli hlasovat. Na YouTube bude potřebovat ještě 150 odběratelů, abychom tam mohli mít ankety, takže pokud nás posloucháte na YouTube a nejste odběratelem, klikněte na to. Bouchněte svojí... Ne, to je blbost. Bouchněte nám tam svůj odběr. Oh my God. Děkujeme a vracíme se zpátky do původní epizody. Já vám řeknu, co čtu. Nevím, jestli to jmenuje. Nějak jako Usvit robotu. Usvit robotu, zánik lidstva nebo tak něco. Je to apokalyptická sci-fi věc? No nevím, ta knížka je starší, jo? Myslím si, že je z roku 99. Což je teda jako hodně starý, ale zároveň docela dost dobře napsaný na tu dobu určitě. Myslím si, že i teď je to hodně relevantní. Každopádně já jsem zastánce toho, že AI nás nemůže nějak ohrozit nebo že nebude jako myslet samo za sebe, protože ho vždycky někdo musel naprogramovat. Ale tady to možná trošku otupí můj názor. No jako každopádně AI používat ve zbraních mi nepřijde jako dobrý nápad. Ale používat AI třeba ve zdravotnictví, aby se odhalila rakovina, tak to si myslím, že je hodně dobrý, protože stroje vždycky tou svojí schopností učit se a neumírat na rozdíl od lidí, tak budou mít v tomhletom výhodu a myslím si, že by to dokázal zachránit spoustu životů a asi ji zachrání. Vlastně tady ta technologie není nějak zakazovaná. Takže jestli vás zajímá umělá inteligence, nebo strojové učení, nebo jste takový ten člověk, co je proti robotům, tak se vám to bude moc líbit. Pokud jste člověk, který je pro roboty hodně, tak se vám to taky bude líbit, protože uvidíte zase nějaký jiný názor. Super. Ať už jsme u AI robotů, Maruško. Hej, já nejsem Cylon. Já teď čtu knížku od Johna Greena. Johna Greena můžete znát jako spisovatele knih jako Hvězdy nám nepřály a podobné Young Adult, trochu místy Slaďárničky a tak, ale tohle je jeho první knížka, která není fikce, je to non-fikce, jmenuje se The Anthropocene Reviewed, kde on vlastně, já už jsem to zmiňovala v jednom podcastu s Kozízem,
protože ono dřív byl podcast a teď to je knížka. A koncept je takový, že ten John Green vlastně si vybere nějaký aspekt lidské existence a hodnotí ho na škále od 1 do 5 hvězdiček, že vždycky napíše prostě recenzi něčeho, čehokoliv a pak to ohodnotí. Že třeba tam hodnotí všechny možné věci, teď třeba hodnotil Haleyovu kometu, pak hodnotil prostě, nevím, limonádu Dr. Pepper, pak má recenzi prostě nějakých hus nebo kachen a pak nějaký jako víc filozofický recenze. Teď ta recenze, kterou budu číst, tak je recenze The Human Capacity for Wonder a tak. A prostě je to takový jako strašně vtipný, že vždycky si vybere nějakou prostě úplnou kravinu na recenzi, třeba Whispering, a pak v další kapitole prostě recenzuje nějakou jako strašně hlubokou jako fancy věc. A pak zase recenzuje prostě třeba husy. A má tam jako hezký vhledy prostě do naší existence. Je to krásný. Je to vtipný, ale zároveň je to prostě hluboký a má to strašně jako hezky jako researchovaný, že se tam dozví spoustu zajímavostí třeba o husách. Takže to můžu jen doporučit, ale zatím je to jenom v angličtině, protože to teprve vyšlo před pár týdny. Nevím, jestli se to bude překládat. Nevím, jestli by na to byl v Čechách, jako jestli by o to byl zájem, takže uvidíme. A to je všechno. A Pavle, co čteš ty? Tak já jsem na doporučení od PJ Onry začal husickou trilogii od Sapkovského. Píše fakt dobře. Na to, že je to, jakoby, je to jako historický fantazie, zatím spíš historický, tak je to napsaný podobně jako Zaklínač a jako je to velmi čtivé sem na začátku, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tím pádem uzavíráme tuto epizodu. Děkujeme Maruce i Volodějovi, že s námi strávili tento čas. Není zač. Se dlouho nestalo, že by se Volodě nemusel odpojit, jako jestli se naši diváci diví, ale jsme rádi, že si udělal aspoň čas. Dobře, Maruško, jsme na Hrávky občí babičky. Kde nás najdete? Náš podcast na Hrávky občí babičky najdete stejným způsobem, jako byste si vyhledali jakýkoliv jiný podcast. Napište na Hrávky občí babičky například do YouTube, nebo do Spotify, nebo do Apple Podcasts, do iTunes, do vaší oblíbené podcastové aplikace. A můžete nás poslouchat i přes RSS feed. A hlavně máme Discord, kde nahráváme a můžete si nás tam poslechnout a můžete tam přijít a zeptat se nás na věci. A i tam postujeme věci. Čili přidejte se k té zábavě. Ano, v dnešním chatu Harry Potter můžete vidět například fotku mého espresso toniku anebo odkaz na koncert Anety Langerové, který bude brzy v Praze. Juhu. Dobrý, můžete nám psát na e-mail nahrávkyovčibabičky@gmail.com. Budeme rádi za váš feedback. A ideálně, když vychytáte naše chyby, protože víme, že je děláme, ale nevíme to, dokud nám nenapíšete. Takže za to jsme rádi. Děkujeme. A není to všechno. Kromě podcastu o Harry Potterovi dostanete i jiné podcasty. Se svými kolegy hodnotíme seriály. Vždycky si hodinku vyhradíme na jeden seriál a tam ho zhodnotíme. Dáme diskuzi o spoilerech pro lidi, co to viděli, diskuzi bez spoilerů pro lidi, co to neviděli. A pak máme samozřejmě hrdinskou hodinku. Je to podcast, kde já s Tereskou a dalšími dvěma hráči hrajeme Dračí doupě 2, což je česká hra na hrdiny. Ano, máme dobrý pány jeskyně, vymýšlí velice chytré světy, je to sranda. Kromě Harryho Pottera ještě hodnotíme Zaklínače. Čili teď, když jsem se bavil o Sapkovským, tak i Zaklínače zatím máme každou epizodu na jednu povídku a dostaneme se i k dalším děvníčkám. A to nás přivádí až na konec. Děkujeme, že jste se nás poslechli, budeme se těšit příště. Naschledanou. Naschledanou. Ty se krásně. Vašeho 14-denního podcastu, kde souhlasíme s oficiálním nástrojem. Ale na pana Voldemorta má vyhraněn Expelliarmus. Kdo je kruci pan Voldemort? Jo, aha, Voldemort. Tak, no dobrý, tak může někdo jiný, můžeš si to vzít výjimečně ty, Pavle, jako první. Veritaserum. V originále stejně. Taky Veritaserum, ale já nevím, jak se to vyslovuje. Inserum Veritas. Jak se to vyslovuje anglicky? Veritaserum. Asi
něco, ale s britským přízvukem. A v hlase Alana Rickmana. Takže The Ritter Serum. Nebo něco takového. Nebo už Bing Billy Bee-Boom. Ty kapitole. Když Barty skrk... Já co řeknu? Nemusíš mě pozbuzovat. Tak to řekni už, ale. Když tam máte toho... Můžu? Řekni to. Můžu? Dělej. Když ta matka toho Bartyho skrká do toho Azkabanu... Už to říkáš? A oni si tam přinesou ten mnohodečný lektvar a vymění si tu podobu, jo? Tak aha. Oni... Pardon, ne, jenom předvívám, že mám napsaný to samý, takže... Ona... Uvolím si tebe, Volodio. Můžeš. Ano. To měla být jako na Pokémony. Pokébal. Jo. Všechny chytit máš, Pokémon. Jo, my tady dáme tolik referencí našeho dětství, ach, krásná nostalgie. Třeba jako Harry Potter. Ano, no to máš pravdu. Wow, o tom máme celý jeden podcast. Tak, ale chtěl jsem udělat vtip, že se jmenuje Na rozcestí, aby to bylo jako předchozí kapitoly, které se jmenovaly stejně, no nic. A to by nebyl dobrý vtip. Tak jsem ho neudělal naštěstí. Ještě, že se ho tak.